Čau, já jsem Tomáš a tohleto video vám ukážu, jak je zavřen na Peramix. Využíváme tu L4i a pokud ji neznáte, tak si doporučuji kouknout na video tutorial na L4i, které jsem natáčel na Fiftu. První skan vypadá takhle, je tam docela 20 bloků, takže je není od věci ji nějak nevyužít. Takže bych složil tyhle dva typy, protože už jsou tak jak na ráni. A dělal bych modrý Včko, nebo vidím, že střed tady. Hoď bych tenhle střed dolů. Pak udělal U. Spojil bych tu hranu s tímto středem. Teď R. Vložil tu tenhle střed. A R. Nyní už vidím, že se by jedna hra z těch hran složila. A máme jenom L3i. A proto využiju ten alk, který je celkem jednoduché. Je to jenom U, L prime, U prime, L. Tady udělal zelené Včko, je vaše jednoduché, protože centry mám tady a tady. A když udělám tenhle jeden tah, pak můžu udělat L prime a R prime, mám Včko. A všiml jsem si, že mám složené tuhle hranu a udělám jednoduchý alo, který mi složí i zbytek. Zde vidím poměrně jednoduché červené Včko, udělal bych dva typy, pak složil tento střed, takovou už na dva středy a ten blok, až na to, že tady ten střed nějak zavazí, ale bych U, pak R prime, L prime, R, když se takhle složí tyhle dvě hrany. A nyní jsem si všiml, že složené Včko a taky tahle hrana je složená, což je super a máme jenom tyhle tři hrany a uděláme jenom U, L prime, U prime, L. Takže bych udělal zelené Včko, tahle střed už je složen, tady už je bloček a když vložím tohle sem a udělám U, se spojí tahle hrana s tímto středem, L prime a nyní už zbývá jenom L prime I, nevím, opět ten náskej plan, mám nějaké štěstí dnes. A jenom udělám algoritmus na to, je L prime U L. To už jsou pro tyhle exámy všechno, se vám líbily a snad se uvidíme někdy příště. Čau.